Dobrý večer, dámy a pánové, vítám vás na tomto koncertě ve Starém pekárně, netypický prostor pro folklor, protože je to rockový klub, to jste poznali podle toho, že tady nemají židle a že je to tady na stojáka, ale já tento klub mám rád, je můj domovský a proto jsem pro dnešní večer si ho vybral. Zavřeli vstup, už se nikdo nesmí. Takže všichni ti, co stojí, tak tady vepředu je 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 volných míst. Sedněte si na ně, kdo chcete sedět, protože za malou chvilku koncert začne a já něco k jeho organizaci. Teď bude první set, kdy kapela vám zahraje nějaké adventní, vánoční písně, protože máme třetí nedělu vánoční, adventní za sebou a pak bude krátká přestávka, abyste si mohli zakouřit.